lidu, nepřerušujte mě. Buď budete mluvit k věci, nebo vás vypnou. Tak já si půjdu sednout vám na klín a řeknu vám to rovnou do vašeho mikrofonu. Takže. Já tam přijdu. No tak tu přijďte. Takže, jestli tady někdo má za co stydět, tak jste to vy. My víme, jak se vám říká v Karviné, Hanzel desítka. Proč? Hanzel, to je vaše jméno a desítka. Komedie v přímém přenose. Poprosím, aby tady přišla ochranná služba. Takže, pane Hanzle desítko. Pane Hanzle desítko, takhle mě určitě neomlčíte, jasné? Já, jako volený zástupce lidu, mám právo se vyjádřit. Jestli tady půjdeš, dostaneš flákavec. Jasné? Nechte mě vystoupit. Takže já jsem vás varoval. Pojďte, pane poslanče.